Ahoj přátelé, zdraví vás Regulou dalšího dílu ze Zaklínače a určitě jste všichni netrpěliví, abyste viděli, jak dopadne tenhle příběh, ale hlavně, jestli dneska najdeme Alvina. Já jsem teda strašně netrpělivý, už se těším, až se dostaneme konečně zase někam dál a budeme bojovat s nějakýma novýma monstrama, budeme tady řešit nějaký nepříjemnosti, budeme balit nějaký ženský a všechno snad vyjde tak, jak má. Tak, jdeme do teleportu a jdeme do Kalksteinovy laboratoře, protože potřebujeme do klášterní čtvrti. A půjdeme zkusit získat Alvina. Já si myslím, že to nebude tak jednoduchý. Jsem zvědavej, co nás tam čeká. Tak valíme, tak. Tady vylezem. Jenom mrknu ještě, co máme v baťohu. Jak se nám to načte. Já si tím musím pohnout skleničkou od vína. Co si u té dělal? Zachránila mě. Nebýt Triss, byla by po mně. Kromě toho jsme přátelé. Takže to má u mě. Ale jestli kecáš, ukážu ti druhou stranu své povahy. Proč bych měl lhát? A co sem přivádí tebe? Představ si, chce mi ukrást jednoho mého pacienta, malého Alvina. Jednak jsem za něj zodpovědná a navíc, co může taková vědma vědět o vychovávání dětí? Každý ví, že čarodějnice jsou neplodné. Do toho motá nějaké žvásty o zřídlech a kdesi cosi. Nechci, aby na to děcko sahala. Jen čerti ví, co s ním zamýšlí. Znáš ji. Vyřití, že Alvin zůstane u mě. A sakra. By bylo jednodušší, kdybyste se nějak domluvili. Jednodušší nebo ne, ty ji znáš lépe. Musím domů, Geralte. Prosím, přiveď ke mně Alvina, ať se aspoň podívám, jestli je celý. To je v pořádku. Dej mi pusu a běž. No, tak ono to nebude tak jednoduchý, sakra. To je. No, co teďka? Takže my máme jít pro Alvina. Oni se schovávají všichni tady. Kde je ten vchod? Jo, tady. Tak šup, do špitálu pro Alvina. No tak to jsem teda zvědavej, jak se tohle vyvrbí, protože si jdou po sobě ty dvě kočky. Geralte, právě tě hledám. Netušil jsem, že je sestra Natala takový vulkán skryté vášně. Kdyby si viděl, jak se sklání nad pacienty v očích... Marigolde. No, v každém případě šel jsem pobavit Natalu inteligentní konverzací. Když jsme vycházeli, minuli nás dva divně vyhlížející mizerové, kteří táhli malého křičícího kluka. Řvali na něj jménem Akim nebo Apin či tak nějak. Sakra, pro toho kluka si zrovna jdu. Budeš na mě pyšný. Nehledě na vlastní riziko jsem vyrazil chlapci na pomoc. Sledoval jsem ty mizery. Zavlekli ho do jednoho domu. Děláš na mě dojem. Říkal jsem ti to. Jdu s tebou, napíšu o tom baladu. Ten dům je ve čtvrti nelidí, ale nejlepší bude, když půjdeš za mnou, zavedu tě tam. Honem! No, tak to je přesně to, co jsem tušil, že se to celý nějak zkomplikuje. Tak máme dneska takovej raketovej rozjezd netka. Tak jdeme, Marigolde. Jo, ty ses rozběhl. Tak šup. Myslím, že poteče krev brzo. Tak jsme tady. Vy
Viděl jsem, jak šli do téhle budovy. Skvěle. Počkej tady a vejdi teprve, až se přestane bojovat. Kde pak? Tentokrát chci jít s tebou. Vždycky mi říkáš, abych čekal. Chci vytvořit nový směr pro aktivní baladu. V žádném případě nechci, aby ses mi pletl pod nohama, když kolem sebe máchám mečem. Pořád musím čekat za dveřmi, ale takový už je život ve službách poezie. Tak jdem dovnitř. Jak mu lítla ta palice. Tak, tebe už dořešíme. To byla rychlovka. Jsem rád, že jsi tady, Geralte. Oni jsou zlí. Vím, vím. Všechno bude v pořádku. Jsou mrtví? Ano, Alvin. Nedali mi na výběr. Občas musíš bojovat. Já vím, Geralte. Vem mě pryč, prosím. Tak, zkontrolujem, co mají u sebe. Já mám plno sakryš. Já musím prodat ty prst... už je tady další. Uf, to je krve, ty jsi jim dal, Geralte. Tak to je ten kluk, vidíš? Co by jsi beze mě počal? Šš, slyším kroky. Jdou další. Popadni hocha a utečte. Ty jsi uslyšel zvenku. Nepřestáváš mě udivovat. Dobrá, už jdu. Ale kam ho mám zavést? No. No, když ho dáme k Tris, tak splníme to, co chtěla. Když ho dáme Shani, tak bude Tris strašně naštvaná. Dobře, ale Shani teďka, dáme ho Shani. Vezmi ho k Shani, ta se o něj nejlépe postará. Tris se sice bude vztekat, ale co? Být tebou, tak bych čarodějky moc neprovokoval. I když ty s tím máš větší zkušenosti. Rychle, už jdou. Dobře, nechám malého u Shani. Tak, rychle, tohle pobereme. Tak, to je tanec. To bylo krásný, jak všichni odpadli. No není to nádhera? Další prašule. Tady už jsme to vybrali, hop. Tady máme. Jak jsou všichni na fetu, tyjo? Tak, tady vypadá, že máme všechno, takže jdeme ven. A uvidíme, co bude venku. Tak, budeme muset asi za Shani, si myslím. Bylo by dobrý potkat nějakého prodavače a něco mu prodat. Co jsem to chtěl říct? Tady by někdo mohl být, ne? Jo, tohle je ten s těma šperkama. Co si přeješ? Výborně. Pečetní prsten. Prodat. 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 Ceno z drahokam prodat. A máme zase nějaký místečko volný, super. Díky, kámo. Tak uvidíme, co s Shani. Alvin si tady hraje.
Geralte, můžu si hrát s tvým mečem? No to ne, chlapečku. Později, aby než budeme sami. Ne. Meče nejsou na hraní. To pochopíš, až budeš větší. Já si chci hrát! Tak, jukneme nahoru. Ona tady není. Jo, je tady. Geralte, je všechno v pořádku? Je Alvin v bezpečí? Ano, Marigold ho sem přivedl a řekl mi, co se stalo. Jsem na tebe pyšná. Věděla jsem, že se na tebe můžu spolehnout. Jsem ráda, že jsi mi ho přivedl. Teď už zbývá jenom jedna věc. Jdi za tou čarodějnicí a vzkaž jí, že kluk zůstane u mě. Prosím, vyřeš to jednou provždy. Až se vrátíš, ukážu ti, že něco umím taky udělat přímo kouzelně. Zkusím to. I když bych dal přednost setkání s oddílem Salamandry. O, Geralte, jsi skvělý. Věděla jsem, že se na tebe můžu spolehnout. Víš, hodně jsem přemýšlela o budoucnosti. O nás. Šani. Na rozdíl od té vědmy ti neumím číst myšlenky, takže jestli mi chceš něco říct... Šani, já musím si to promyslet. Nejsem normální člověk. Nehraj si přede mnou na cizáckého mutanta, nesnáším to. Pokud nechceš mluvit, tak to uděláme takhle. Důkladně si to promysli. A až se rozhodneš, dej mi symbolický dárek, třeba prstýnek. Budu ho brát jako vyznání. Šani... Žádný dar taky něco znamená, pamatuj na to. Budu čekat. Miluju ti, Geralte. Teď jsem všechny prstýnky prodal. Geralte, jak je Alvinovi? Marigolde, ty ten svůj zvědavý nos vážně vecpeš všude. Jen jsem se ptal, co tě žere? Jde o to, že ona je... Ne, sám nevím. Jdeme. O ženských se suchou hubou kecat nedá. Ale... Žádné ale. Jsem se Zoltánem domluvený, že si dáme pár panáků. Trpasličí žoldák a potulný trubadur, který zná všechny děvky od Jarugy po Bujnu. Nemohl jsem si najít lepší rádce. Tak dobře, půjdeme. Tak si někdo bude dávat do nosu. Nazdar, Zoltane. Vítejte, Marigolde, Geralte. Lovec potvor vypadá jako si na kvašeně. Co se stalo? Nic, co by se vás týkalo. Geralt zažívá emocionální disonanci, nepříjemné napětí, které nastává při konfliktu dvou myšlenkových rámců. Strašně kecáš, Marigolde. Chtěl říct to stejně. Jestli tomu rozumím, tož se nemůže rozhodnout. Řekl by jsem, že ten disonanc se týká... Je to moje disonance a vám po ní nic není. Pleteš se, Geralte. Jsme tví přátelé a přátelé si musí pomáhat. Napijeme se, pokecáme a hned ti bude líp. Třeba tě pak napadne, jak to se Šani vyřešit. Nijak se mi to nezdá, ale dobrá. Vodka chladná až pálí. Pánové, na zdraví! Ať chcípnou všetci disonanti. Ježiš, to budeme zase vypadat. Šup tam s tím. Uf, není nad pořádnou kořalku. Není špatná. Mimochodem, Zoltane, můžeš mi vysvětlit, proč pijeme z hrnků? Dal bych krk, že jsem tu kdysi viděl skleničky. Na vážné problémy, třeba konkrétní metody, polovičatě se nikam nedostaneš. Rozumím. Ale Marigoldovi jenom na půl, už tak toho nakecá moc. Přestaň tady prskat jako skažená pana a vyklop, v čem je problém. Šani je úžasná. Ale? Ale já jsem zaklínač. Mým osudem je zabíjet obludy. Dědoři ti s osudem, Geralte. Už dávno jsem pochopil, že všechny keci té itliny a podobných jsou stejné jaké sračky, jak ty Marigoldovi disonanci. Možná máš pravdu, nevím.
Ale řekni mi, dokážeš si mě představit? Řekni mi jako ševce nebo rolníka. Chápu, kam s tím míříš. Ale já k čertu ničemu nerozumím. Co má perník společného s drakem? Přece nikdo neříkal, že musíš přestat zabíjet potvory, ne? Neříkal. Marigolde, já ti to vysvětlím. To, že roba co si nepoví, naznačí, že to nečeká. Navíc, často se taková situace nahodí, že roba jedno říká a druhé čaká. Amen. Napijeme se. Přesně tak. Silná, až mi slzy vyhrkly. Řeknu vám, jak to s babama je. Můžete vymýšlet a kombinovat klidně až do konce světa, ale stejně houby pochopíte. Protože babám nejde rozumět. Neobvykle objevné a nápomocné. Posmívej se, jak chceš, ale mě nepřevezeš. Problém je v tobě. Nevíš, co chceš. Vůbec nevíš, o čem mluvíš. Možná ani já nikdy neměl rodinu. Ale já, můj drahý zaklínači, jsem básník. Vyznám se v lidech. Odpověz mi na jednu otázku. Chceš založit rodinu nebo ne? Marigolde, není to tak snadné. Nelži. Víš, o co jde. Kdyby nebylo všeho toho bordelu kolem dokola, veverek, řádu, salamandry. Tak, co zvolíme? Chtěl bych, kdybys jen věděl, jak moc bych chtěl, Marigolde. Nevím, jak jsi sám říkal, nemá smysl nad tím domat, ne, takový život se nehodím. Chtěl bych, kdybys jen věděl, jak moc bych chtěl, Marigolde. Správně, bo rodina, to je základ společnosti. Kurva mač, kytaricaňa poskákala. O tohle mi zrovna nešlo. Prostě se chci usadit. Tenhle tón už jsem jednou slyšel. Musíme se napít. Nemůžu se tej škytavice zbavit. Myslím, že brzo odpadnem, ne? Probudíme se zubou někde v kaluži. Pojďme do bordelu. Tam tě ty myšlenky přejdou. Marigolde, pokud si z toho nevšiml, mluvíme tady o vztazích. A kromě toho, mě tam nepustí. Bo jsou skurvený nečlověk. V domě noci se počítá váha tvého měšce. Kromě toho má u mě tamní bordel mamá dloužek. Geralte, přestaň se chovat jako urozený panic. Mají tam aj trpasličí roby? Určitě jo, je to nejlepší bordel v Temérii. Tak co, Geralte, jdeš? Říkám ti, nic tak nerozjasní mysl jako návštěva bordelu. No dobrá, tak půjdeme. Jednu na cestu. Spíš nevyprázdní měšec. Počkej, on se vrátil k Šani? Nemám prstýnek, ale... No je, ta bude mít radost. Geralte, pil jsi? Budeš zvracet? Po vodce nikdy nebliju. Pamatuj, že bydlíme s dítětem. Lehni si a zkus nedělat rámus. Bude mi líp. Musím se projít. No, tady asi nic na řešení nebude. Tak se spíš fakt vyspím. Tak, myslím si, že musíme vyrobit vlaštovku. A co na ně chybí? Něco nám chybí. Něco nemáme, sakra.
Zkusíme tohle vyrobit. Ještě jednou. Tak. Něco nám chybí a máme plný tyhle bágly, sakryš. Dobře. Já myslím, co máme nějaký talenty? Dva? Od každýho. Tak, tohle sem nemůžeme, ale počkat, tady byla výdrž. Máme tu opilost. Inteligence, tady nedáme nic, i když bychom mohli možná... Síla znamení, plus 20, to bychom tam mohli dát. A tady do toho stříbrného meče, shop. Paráda. Jdeme se vyspat dopoledne. Mělo by nám být trošičku líp. Jo, super. Chápu, že je třeba silná ruka, ale Alvin už si tolik vytrpěl. Možná bys na něj měl být mírnější. Já? Zbohem. Vy se na něj hodnej. Geralte, můžu si hrát? Později, Alvin. Až budeme sami. Tak, to se mu asi líbilo. Ale babka tady není. Že by trefil šlak. Dobře. Tak, tady asi potom koupím prstýnek. Ukáž, nemáme ještě nějaký. Nemá, mám tady akorát městské stráže a věčného ohně. Jo, tady mám nějaký. No, super, jeden máme teda, výborně. Tak, my se jdeme podívat, kde máme toho, dům toho... Kakštejka. Já furt neumím vyslovit to jméno. Prostě je to kakastejk. Tak, jdeme dolů. A teď teda bude. Kam chceš jít? No, kam bych chtěl asi. Do Tetris. Jdeme za Tetris, zostaneme pěkně. Po pérkách. Vám, že se na nás moc nenaštve. Tady nejsi Tris? A tady je. Geralte? Myslím, že Shani se o to děcko dokáže postarat líp než ty. Ty nevděčný skurvisyne! Zaprodal si město za tu zrsku. Dala ti, co? Vypadni odsud, než tě proměním v prase. A ta rudá coura, ať si mě nepřeje. A sakra. Tak to jsem nečekal. Mluv. Pamatuješ si? Samozřejmě. Jen pokecáme. Rozhodli jsme se pomoci jenom Rozhodl jsem se pomoct Jevinovi a skojatel proti řádu planoucí růže. Zajímavé. Proč ses rozhodl pomoci nelidem? Částečně nelidi chápu. Jsou to vyhnanci jako já. Vůbec ses nezměnil. Stále tě trápí posměch a samota, i když si to přiznáš málokdy. Nevím, jestli ses rozhodl správně, ale Geralt, kterého jsem znala, by udělal totéž. Dost řečí. Cítíš se trapně? Už o tom nebudeme mluvit, ale pamatuj, že bys měl jednat s rozmyslem.
Není mi trapně. Jen chci svou paměť zpět co nejdřív. Tak. Co dál? Zamčeno. No tak šup, načti se hro. Musím se podívat, co chceme dělat dál. Tak, co tady máme? Něco, co můžeme dělat. Modroučka. Po městě se porozhlédnout. No, tady, počkej, tady zbývá Nightwood se Salamandry a skončí to s ním. Dobře. Co tě k nám přivádí? Dobře, proběhne město. Nebo to spíš potom udělám asi za kamerou. No to asi nevezmem, protože máme plno, ale... Já hledám modrou okou dívku, no. Na co zíráš, Vandráku? To jsi nikdy neviděl v šlechtě. Co tě k nám přivádí? I když lepší nevíš. Zkusím tam běžet, teďka tam máme a budem se dělat prostě po těch holkách. Já zkusím potom pohledat. Ale fakt nevím, jestli nemám hledat v noci, no. Ty nejsi zdejší. Ta nemá modrý oči. To je pravda. Určitě si myslíš, že ti tu všechny dámy budou padat k nohám? Myslíš, že bych se s tebou vyspala? Přiznám se, že mě to napadlo. Myslíš, že se země zatřese a já se utopím v žáru lásky? To by možná šlo. Tak to se pleteš. Sakra, ženská. S cizáky se nebaví. Kde by mohla být taková... A k tomu ta zbraň na zádech? Občas bych chtěla... Upírka. Prší. Nové šaty a už celé promočené. S takovými pobudy se nebudu bavit. Tak, tady asi nic není. Tak jdeme na druhou stranu. A co ty? Zavolám stráže. Kojatel vyvolali nějaký děsivý příznak. Chodit na ty ven je ostrach, aby se člověk bál i otečel. Celé týdny jsem čekala, než radní rozhodnou v mé záležitosti. Počkej, co ty tady, kovář? Vítej, nabízím víc než obyčejné kovářské zboží. Jsi mečíř. Pán se vyzná. Čím posloužím? Chtěl bych si nechat vylepšit meč. Než se na to podívám, dones mi drahokam. Proč drahokam, sakra? Teď dobrá, jsem ho... Donesu. Sakryš. Tak. Udělej tu pořádek, zaklínači. Tak, no... S tebou asi tady moc neto. Nemáš drahokam? Jo, ale... On má to oblečení lepší. No, počkáme ještě. Co se děje? Do práce, zaklínači. Vítám, jedmáte. Schovejte ženské. Velerat nedávno zešedivě. Tak, co tady ta? Neotravuj. Asi nemá modrý oči.
vylej. Ať mě vezme čert, jestli odejdeš mého obchodu nespokojen. Co to nechceš? Vypadám snad jako nějaká obluda? Ano, taková trošku malá obluda, která nemá modrý oči. Tak, ty máš určitě modrý oči. Když jsme vyhnali nelidi, hned je naše město hezčí. Tady nemáš co dělat, Bělovas. No, tady je tanečnice. Až se Foltest vrátí, nejsi. Na tvém místě bych se s tou zbraní. Modlím se, abych od těch nelidí ze staré vizi mi něco nechytl. Aha. Bohužel prší. Já bych ti řekl, co bys mohla chytnout, sakra. By se ti ale moc nelíbilo, děvče. No jo, přátelé, jako nedaří se najít tu babu. Skojatel vyvolali nějaký děsivý příštěstí, který masakruje lidi. Vydává edikty. Tak, to ještě nahlídneme. Jak já tohle počasí nesnáším. S tobou jsme asi mluvili, ne? Do viziny brzy přijede král Radovid z Redalie. Do kupecké čtvrti žádní pobudové nesmí. Slyšela jsem, že jeden je démon v lidské. Tak. Počkej, když to půjdu turma, tak jdu na druhou stranu. Tomu říkám psí počasí. Já, Bělovlasí, musím uznat, že máš něco. Ooo, oh, máme něco do sebe. Prší. Tak jdeme za ním teda. Nechci, aby si lidi mysleli, že se vybavuju si za kým. Káš, uteč. Koukneme ještě po hospodě. A tam řeklo, koukej se po městě, ty jo, ne po hospodě. Nechci mluvit o ničem vážném. Já, ona to bude tady, tadle určitě. Posaď se. Potřebuji mlíko. Temerská. Višňovka s lihem, no. Já potřebuji mlíko. Tak jdeme nahoru. No bles se blíže. Nebo co to říkal? Nebo mluvil o psu a říkal koule si oblíže. Co jsi zjistil z těch dokumentů? Podařilo se nám objevit umístění poslední buňky salamandry v obchodní čtvrti. Výborně. Hned tam vyrazím. Není to tak prosté. Buňka se nachází za hlídanou zónu. Nikoho tam nepustí. Aha, výjimečný stav. Jaký je plán? Jeden z členů městské stráže pro nás pracuje jako informátor. Má službu na ulicích Vizimy. Jak ho poznám? Nepoznáš, ale odpoví ti na heslo. Řekni mu, Lily ji ještě nepohltily plameny. Tyhle špionské nesmysly mi lezou na nervy. Odpoví ti? Tři lilie tvoří jednu. Pak ti ukáže cestu ke skrýši. Jako, chápeš to, že Geralt teď bude běhat po Vizimě a chodit ke strážím a říkat jim, Lily nepohltily plameny. Naolejuješ-li Julii, ona naolejuje tebe. Ach jo. A stráže budou z toho úplně na větvi a vůbec by ho nezatkli, že jo? Nebo nepřipadlo by jim to vůbec divný. Tak. Nějaký zbrojmist... Sud. Mlíko. Ne. Dobře. Berete rodičům děti a děláte z nich zaklínače. Jo, naštěstí to máme tady tohle vyznačený, chápu. Vědmák, schovejte ženské. A já bych potřeboval mlíko, sakra. Zkusíme ještě na trh se podívat. Dokud tam jsou všechny ty lidi. Jinak potom nevím, kde to mlíko sehnat, sakra. Kaž, nemůžem do bráku. Mamčena. Takový nesmysl.
Mlíko, mlíko, kdo by mohl mít mlíko? Dobrý kšeft. Tak, co to je? Prodavač knih. Dobře, zatím se mrknem. Co třeba dobrou knihu? No, to bych jsem se podíval, jako jestli máš fakt něco dobrýho. Tak, četl. Hele kámo, asi to nějaká báseň. Petardy nepotřebuju. Četl. Koščej. Tvorby golema. Já myslím, že... Tohle snad byla jediná... Tak tady... Tak ta o džinech. 800. No tak, hop. Koupíme. Přečteme. Hop. A hned prodáme. Díky kámo, a ještě mlíko nemáš? Jak dlouho ještě? Alchymista, ten by mohl mít mlíko. Pokud tě lákají tajný... Ukáž mlíko. Jiný kámen, fosfor. Já nemám mlíko. Dobře. Prodavač. Tuhle. Exotické zboží ze Zerikánie, provoněné kořením. Mlíko potřebuji, kamaráde. Vodu. Mlíko nemá. Není ti nic? Prodavač dřeva. Schovejte ženské. To bylo mrknutí? No snad všichni vědí, že prodávám informace. Tak co to bude? Kolik chce? 25? Tak mi něco řekni. Jedu jako ticho před bouří ve staré vizi mě. Brzo zjistíme, co mají nelidi v plánu. Aha. Alkohol. Ten by mohl mít mlíko. Mám ušlechtilé pití a lecos jiného. Ukáž. Kozí mléko. Kravské mléko. No a jsem věděl, že prodavač chlastu bude mít mléko. A šup do hospody. Tam, že tam teď trefím, sakra. Tak, to není tady. Tady to bude někde. Šup do hospodky. A teď řekne, že chce něco jiného a já jenom mě nabančím už. Tak jakože holky nebiju, ale... Nemám modrý oči. Tak, pojď. A co bys ráda? Mléko. Šup. Děvče, úplnou náhodou. Tady mám kravský. Přesně, to jsem potřebovala. Poslouchám. Ten bazilišek svým pohledem promění v kámen každého, kdo se odváží vstoupit do jeho podzemního doupěte. Ti moudřejší si proto sebou berou zrcadla, i když ta je neochrání před smrtelným baziliščím jedem. Stačí jedno kousnutí a si mrtvý. To je pěkný příběh, až mi z něj běhá mráz po zádech. S Bohem. Počkej, to bylo všechno za to mlíko? A teď bych se ráda v klidu napila. A teď bych se ráda v klidu napila. No, tak... Naše pátrání zjistilo, že nemá modré oči. Sakryš. Tak bude muset popátrat v noci.
Dobře, jdem za tím vojákem. A pokročíme dál trošku zase. Berete rodičům děti a děláte z nich zaklínače. Tak, který to bude? Gardista? Mě to ukazuje tady někde, ale to má být voják, že jo? Stav nouze znamená, že si dáváme zvlášť pozor na takové týpky jako ty. Ano? Lily ještě nepohltili plameny. Co? Tím myslím. Co to tu plácáš? Jdi otravovat někoho jinýho. Tak to jsem čekal. Ach, ta královská služba. Dle královského výnosu je v celé této oblasti vyhlášen stav nouze. Dobře, takže já teď budu obíhat celý město. Na tvém místě bych se s tou zbraní před strážemi nepřidal. Vypadáš ve stínu hradeb, se cítím v bezpečí. Aha. Ty máš modrý oči. Ty budeš pěkná barmanka s těma rezavýma vlasama. Co po mně chceš? Vypadám snad. Co jsem to měla udělat? Ti královští rytíři jsou pěkní chlapy, ta zbrojí jim pár. Je vyhlášeno stané právo. Dohlížíme tu na pořád. Uvolněte cestu temerské domobraně. Chod sem. Ano? Lily ještě musí pohltit plamen. Co? To je nějaký heslo? No, vlastně. Hej, chlapi, máme tu jednoho provokatéra. Raději půjdu. Do lochu s tebou, zaklínači. Máš štěstí, že mám dostat od princezny Ady vyznamenání. Vyznamenání? Za boj s elfskýma záškodníkama. A co mor? Stvůry? Za záškodníky je dvakrát tolik zlata, co za kikimory. Ať jdou líp chytit. Chytit? Stačí jen identifikovat nelidského kolaboranta, ale už jich to moc není. Uf. Ty jak mám najít tajný agent? Přesně tohle jsem čekal zase, no. Nenašel jsi náhodou můj hedvábný šál? Hele, úplnou náhodou. Mám rudý šátek. Takový nestydatý návrh. Aha, tak hedvábný šál, počkej. Musím použít všechen svůj vliv a něco udělat. Nemám, no. Sotva vyhlásili stav nouze, vyhnali z ulic všechny šlapy. Konečně se začali starat o naše bezpečí. Tak co, ty mě taky zavřeš? Další den zabitý hlídkováním v ulicích. Ano? Lily ještě musí pohltit plamen. Cože? Omlouvám se. Dělám si srandu. Tři lilie značí jednotu. Mohl sis vybrat lehčí heslo. OK, takže plán. O půlnoci moje jednotka dorazí do stok. Nepůjdeš se mnou? Budeme ti hlídat záda, ale jenom 2 hodiny. Takže se uvidíme tam. Vojáci, pozor! Za mnou, kupředu! Tak jo, přátelé, já myslím, že to je pro dnešek všechno. O půlnoci, což nám zbývá ještě pár hodin, se máme dostavit ke stokám, tak budeme tam. Mějte se hezky, bavte se, užívejte si a hlavně v klidu. Ahoj.